budově první základní školy nebyl čas na odpočinek ani v průběhu velkých letních prázdnin. Nejlepší český šachista současnosti David Navara se v napajedlích utkal s 20 hráči. Při Oldies Party na radničním nádvoří zazpomínali hudební skupiny i návštěvníci na 60. a 70. léta. Oddíl házené TJFS Napajedla uspořádal pro nejmladší sportovce soustředění a nábor nových dětí. Dobrý den. Vítám vás u vysílání napajedelské kabelové televize s datem 14. září. První základní škola v Napajedlích prošla během letních prázdnin několika rekonstrukcemi a novinky čekají i žáky školy. Během letních prázdnin se část první základní školy změnila na staveniště, kdy se prováděly rekonstrukce hned na několika místech najednou. Během prázdnin bylo ve školní budově poměrně rušno, proběhly dvě velké investiční akce. První akce byla modernizace a stavební úpravy sociálního zařízení pro chlapce, včetně tedy rozvodů vody nových, kanalizace, dlažby nové, osvětlení, vzduchotechniky, zařizovacích předmětů a tak dále. Takže vznikl velmi pěkný prostor, chlapci jsou úplně nadšení, děvčata závidí, ale mám pro ně tedy radostnou zprávu, že příští prázdniny pokračujeme a čeká nás rekonstrukce sociálního zařízení pro děvčata. Druhou velkou akcí byla oprava elektroinstalace v druhém patře na chodbách, kde osvětlení už nevyhovovalo normám hygienickým. Původní svítidla byla odstraněna a byla nahrazena novými světly s vyšší svítivostí, osazena LED zdroji a posíleno taky osvětlení a zároveň bylo řešeno osvětlení i na vstupním schodišti. V této příležitosti bych asi chtěla poděkovat vedení města, že se rozhodlo investovat tedy nemalé finanční částky do těchto dvou akcí a samozřejmě také odboru rozvoje a investic, protože celé akce proběhly celku hladce a hlavně tedy se dodržely termíny, takže začátek školního roku mohl proběhnout bez průtahu, což si myslím, že není obvyklé ve všech městech. Viděla jsem i novou výmalbu a novou výzdobu chodeb. Na tom se podíleli učitelé nebo žáci nebo dohromady? Tak autorkou je naše učitelka Jana Kalužíková, která u nás učí výtvarnou výchovu. Je velmi kreativní a je vlastně autorkou i barevného provedení těch stěn. Upozornila bych i na mozaiku, která se nachází v prvním patře. Jednak vytvořila návrh, ale co je obdivuhodné, tak ji i celou zrealizovala spolu s žáky 9. ročníku. Na těch chodbách můžete vidět i řadu výtvarných prací našich žáků, nejsou to žádné trvalky, obměňují se velmi často, protože opravdu výtvarná výchova u nás teda je na vysoké úrovni. V rámci nového projektu se první základní škola dočká i zbrusu nové učebny či výtahu pro imobilní žáky. Je schválen dotační titul, dotační projekt ve výši asi 3 miliony 800 tisíc. Tento projekt bude zaměřen na novou odbornou učebnu matematiky a robotiky. Vznikne tak učebna, která bude odpovídat současným moderním trendům ve výuce. Budou tam PC, žákovská pracoviště, samozřejmě interaktivní tabule, bude tam 3D tiskárna, budou tam hlavně sady pro robotiku, takže tím snad získají žáci větší zájem o matematiku, informatiku, základy programování a samozřejmě taky praktické činnosti, což je v dnešní době velmi důležité. Součástí toho projektu je také vybudování výtahu, který spojí jednotlivá patra budovy, takže budou mít vlastně přístup i mobilní žáci. Viděla jsem i ještě takové ty šatny, které by asi potřebovaly opravu. Plánuje se do budoucna oprava i těchto šaten? Ano, plánuje, již je naplánovaná a v roce 2020 budou nové šatny. Nebudou skříňky, protože z hlediska dispozičního, to není možné, ale myslím si, že šatny, které vzniknou, budou možná účelnější a přehlednější a i bezpečnější. Na žáky školy během školního roku čeká mimo vzdělávání ve třídách i bohatý rozpis akcí, výletů či exkurzí. Během školního roku nás čeká spousta akcí. Už vlastně ten první týden absolvovali žáci 6. ročníku adaptační pobyt, protože k nám přichází žáci z malotřídních škol, ze Spětihněvy, Žlutavy, Pohořelic.
Takže ten adaptační projekt je zaměřen na to, aby vznikly nové vztahy mezi nimi, aby se seznámili se třídními učitelkami. Zítra odjíždí žáci 9. ročníku na motivační pobyt, který je zaměřený na prevenci rizikového chování. Další týden máme mentoring, výlet prváků a deváťáků do Vyškova, kde se deváťáci budou starat o své nejmladší kamarády. No a pak řada akcí, tak jak to během roku bývá. Vánoční koledování, školní ples spojený s polonézou, lyžařský výcvikový kurz, víkendovka, týden bezpečnosti, škola v přírodě pro všechny žáky. No a hlavně bych chtěla upozornit na dějepisné exkurze, které jsou pro naši školu typické. Šestáci odjíždí do Bratislavy po stopách Velké Moravy, sedmáci mají Prahu po stopách Karla IV., osmáci pak Vídeň, Habsburskou a deváťáci, to je asi nejdůležitější projekt, osvětím svědomí lidstva. Takže tím vlastně končíme výuku dějin v rámci evropského kontextu. Žáci se tak v průběhu školního roku mají opravdu na co těšit. A jak uvádějí učitelé, když je žák svědomitý a plní si své školní povinnosti, pak je radost jej učit. Tehdy se boří vztahové hranice a učitel se stává svému žáku přítelem. Pro oba je pak podle Jana Amose Komenského škola hrou. Šachový oddíl TJFS Napajedla přivítal 8. září v Napajedlích šachového velmistra Davida Navaru. Nejlepší český šachista současnosti David Navara přijel do Napajedel na pozvání šachového oddílu, aby pro místní šachové nadšence uspořádal besedu. Posluchači se tak dozvěděli informace o šachovém dění na nejvyšší úrovni, o jeho partiích s mistrem světa Norem Magnusem Carlsenem či o novinkách v pravidlech Mezinárodní federace šachu a jak na ně reagují šachové špičky. Jedním z nových pravidel je zákaz dělat rošádu oběma rukama. Tento tah může být klasifikován jako nepřípustný a může vám prohrát celou partii. Sám David Navara se šachy začal učit v 6 letech podle učebnic a už o 2 roky později vyhrál ve své kategorii mistrovství České republiky. Ve 14 letech získal titul mezinárodního mistra a 6 dní před svými 17. narozeninami se stal velmistrem. Je několikanásobným mistrem České republiky. V roce 2004 obsadil 6. místo na evropském šampionátu. V roce 2006 získal 8,5 bodů z 12 partií na první šachovnici během 37. šachové olympiády a v roce 2007 obsadil 7. místo na prestižním nizozemském turnaji, kterému se přezdívá šachový Wimbledon, kde se mu podařilo zvítězit v partii nad pozdějším mistrem světa již jmenovaným Magnusem Carlsenem, který se už ve 13 letech stal 3. nejmladším velmistrem v historii. Součástí besedy se uskutečnila simultánní hra, kdy se David Navara utkal s 20 hráči najednou při postupném přecházení od jedné šachovnice ke druhé. Tady mohlo 40 návštěvníků obdivovat jeho genialitu, kdy v 17 partiích zvítězil a ve 3 remízoval. Nejprve s Josefem Velčovským a pak také s Petrem Bažantem starším a Petrem Bažantem mladším, se kterými si zahrál nejdéle. Pro všechny hráče to byla obrovská zkušenost a čest si zahrát s 20. hráčem světového žebříčku. A jak nám sdělil předseda šachového oddílu Napajedla Ladislav Kolomazník, Davidu Navarovi se v Napajedlích líbilo a všichni věří, že to nebyla jeho poslední návštěva. Do výčtu prázdninových akcí nám ještě chybí oldies party ve stylu 60. a 70. let, která se uskutečnila na nádvoří Napajedelské radnice. Retro oblečení muzikantů i návštěvníků, hudební hity, které bouraly příčky hitparád v 60. a 70. letech 20. století a projekce fotek z kulturního dění v Napajedlích právě v tomto historickém období, to byla oldies party 2018. Na pódiu to rozjeli 2 hudební tělesa, a to folkroková kapela Dlouhý proces a nestárnoucí bigbeatová kapela Aventis. Na parketu pak 10 návštěvníků širokého věkového spektra. Někteří si připomněli dobu, kdy tyto hudební hity byly novinkami. Jiní naopak ocenili, že tím, jak jsou melodické a s dobrým textem, vlastně nestárnou a přijímá je i mladá generace.
Pořadatelé si pro prvních 30 návštěvníků v dobovém oblečení připravili dárek v podobě retro placky. Stylově laděný večer měl u návštěvníků velmi kladnou odezvu a pomalu se z Oldies Party stává tradiční akce, na kterou se lidé těší a rádi se vrací. V rámci letního soustředění mladších žáků oddílu házené se uskutečnil také nábor nových dětí. Poslední týden v srpnu se uskutečnilo soustředění mladších žáků oddílu házené, a to ročníků 2006 až 2009. Zúčastnilo se ho 15 dětí, z toho 3 děvčata. Cílem tohoto soustředění bylo utužování kolektivu a seznámení se s realizačním týmem. Náplní soustředění pak byla dopolední atletická fáze na hřišti, kdy se trénovala mršnost nohou, rychlost, vytrvalost i pohybová koordinace celého těla. Po obědě měly děti odpočinek a při odpolední fázi soustředění je čekalo balanční cvičení, stretching, posilování, herní trénink a seznamování se s pravidly házené. Jako zázemí jí město Napajedla poskytlo prostory kláštera. V rámci tohoto soustředění uspořádal 29. srpna oddíl házené také nábor nových hráčů. Tito nováčci si vyzkoušeli přípravný atletický trénink s mladšími žáky s během přes překážky, vyklusáváním i dalšími pohybovými aktivitami. V další části náboru je pak trenérky seznámily s prací s balónem, jak jej správně uchopit, jak má při hodu pracovat paže a jaký je správný postoj při hodu, aby střelba byla přesná. Jako pomůcky sloužily dětem obrázky ročních období, kdy si předem řekli, který by chtěli trefit. Dále si pak budoucí házenkáři vyzkoušeli dribling a přihrávky v pohybu. Celkem se s házenou přišlo seznámit 6 dětí ročníku 2009 až 2012. Sportovní informace zakončila dnešní vysílání na Napajedelské kabelové televize. Přeji vám krásné dny a ať vás neopouští chuť hýbat se alespoň v takovém rozsahu, jak vám dovoluje zdraví a věk. Naschledanou.